Pokračujeme bodem 43 a já požádám pana starostu o úvodní slovo. Děkuji. V tomto bodu, který se nazývá změna ve finančním výboru, tak bereme na vědomí, které schvalujeme, bereme na vědomí, které nový rezignaci pana Jakuba Ješka na členství ve finančním výboru. Děkuji. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se do ní nehlásí, rozpravu končím. Já jsem uzavřel rozpravu, je to už i na obrazovce. Takže předávám slovo na návrhovému výboru. O bodu číslo 43 budeme hlasovat v redukčním znění. Děkuji, prosím připravit hlasování. Je, že je dobré jako v tom finančním výboru. Pak je tam nebere. My ho tam potřebujeme, my bez něj nemůžeme žít jako Praha 1. Hlasování číslo 69. 23 pro, nikdo proti, 2 se zdrželi, 9 nehlasovalo. I tento návrh byl přijat a já předávám řízení panu starostovi. Děkuji. Nyní bychom měli přistoupit k bodu 44, ale je zdůvodní a dávám procedurální návrh na to, abychom předřadili bod 54 a projednali nejdříve bod 54, což je poslední bod s usnesením. Dále pak ty další dva body už jsou informace do zápisu. Takže procedurální návrh na to, aby bod 54 byl projednáván nyní. Připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 70, pro 23, proti 1, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, takže poprosím kolegyni Štampachovou, rozpočtové opatření číslo 118 a 114.